Jak jsem zmiňoval, tento zápas je juniorský, je tedy na 2x3 minuty, takže nás čeká poslední kolo, takže podpořte oba borce do posledního kola.
Jak jste mohli vidět, pan rozhodčí dal time, to z toho důvodu, že bojovníci, kteří mají na sobě kraťasy, šortky, legíny a podobně, tak nesmí mít v těchto šortkách, ať už kapsy, nebo různé trhliny, nebo cokoliv, za co by si mohl soupeř zachytit a ublížit si zranit se velmi třeba prst.